bych vás na dnešní slavnostní večer přivítal pana Ondřeje Kavalta a dnes Melody Makers, paní muzikantky, vítejte v České Krumlově. Hezký bude večer vaše. Ano, paní muzikanti, my vás vítáme a také vám děkujeme za toto skvělé antré, nejenom tady na jevišti, kulturní domu v České Třebové, ale také ve foaje. Přátelé, opravdu dnešní slavnostní večer je tak, jak má být. Ondřej Havalka vás nejenom srdečně vítal, ale některým také trhal lístky, pomáhal z kabátů a také samozřejmě usazoval místa. My samozřejmě Ondřeje za malý okamžik a chvilku přivítáme, samozřejmě s celým orchestrem, ale já jsem moc rád, že opět po roce vás mohu přivítat na slavnostní večeru, který je uspořádán u příležitosti předání cen města Česká Třebová za rok 2011. Dámy a pánové, ještě jednou vám všem hezký podvečer. Přijali pozvání na dnešní slavnost a jsem také rád, že zůstáváme tady v České Třebové u tradice. To protože ze všech sdělovacích prostředků z novin se na nás řítí jména těch, kteří by tak trošku vzorem být neměli. Ale tady v České Třebové to je trošku jinak. Tady naopak se každoročně představují ti, kteří by nám všem vzorem měli být a kteří se ozdobí oceněním Českotřebovský kohout. A tradičně vás všechny také na slavnostním večeru vítá starosta města. Dámy a pánové, můžete opět připravit tady hlasivky. Přichází pan Jaroslav Zedlý, starosta města Česká Třebová. Pane starosto, jsem rád, že se opět velice setkává. Hezký večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal na slavnostní večeru předávání Českotřebovského kohouta. Chtěl bych také přivítat oceněné a popřát jim a tím ten elán, který si zaslouží to ocenění vydrží do budoucích let a jsou tím příkladem, kterým tady budou mým předřečník. Dovolte mi, abych vám popřál i krásný kulturní zážitek na slavnostní večer. Děkuji. Dámy a pánové, mě dovolte, abych pozval prvního oceněného držitele ceny města Česká Třebová osobnostem za rok 2011. A samozřejmě bude tady tradiční ceremoniál, kdy se podíváme na bony medailonek oceněného, také ho pozvu k pamětní knize a krátce ho vyspovídám. A pak už pan starosta společně se zastupiteli bude předávat cenu Českotřebovský kohout. A teď už, dámy a pánové, mě dovolte, abych jako prvního pozval se na jeviště muže, který letos oslaví krásné jubileum a který získává také ocenění města Česká Třebová. Zasloužili byste sportu pan Oldřich Stránský. Já jsem začal se sportem vlastně jako malej sokolík, protože Břetové, moji rodiče, vlastnili hospodu, kde byl sokol. Takže já jsem už jako malý kluk začal cvičit v Sokole, hlavně na nářadí. A postupně, když jsem potom šel do textilní školy do Ústí nad Orlicí, kde byla v celku jako velice dobrá atletika, tak jsem začal s běháním. No a protože pak jsem šel do Brna do školy a už jsem neměl možnost to tolik trénovat sjezd, tak jsem spíš přešel na běhání na lyžích. Takže moje působení tady v České Třebové bylo hlavně v lyžařském sportu. Dělal jsem vedoucího celé té základní trenéru, všech trenérů tedy. A působil jsem také v krajské trenérské radě ve východních Čechách, protože my jsme patřili do východních Čech a potom do krkonošské oblasti dokonce. Pokud děláte hlavně vrcholový sport, tak vám vezme hrozně času. Takže tím samozřejmě do určité míry potom trpí trochu rodina, to je úplně samozřejmě. Když se prosadíte a máte určité výsledky, tak to je takové určité zadostiučení. Ta radost v tom sportu, to prostě proto se to taky dělá. Osobnostem města Česká Třebová je pan Oldřich Stránský, kterého bych rád pozval se na jeviště.
svoji chvíli dneska spolupil. Spolupilec Galivíští. Atlet Vysokal. A Registránský. Hezký výročet. Pane Luziko, já jsem tak trošku, když jsem sledoval váš medailonek, jsem také listoval ve svých pamětech, protože stejně jako jsem začínal také v Sokole. Ale já jsem se dozvěděl, že vy jste dělal atletiku a nejenom na běh, ale také chůzi, je to pravda? Já jsem dělal hlavně chůzi. Já jsem právě dokonce s chůzi také začínal, no to zní zvané s chůzí, ale s chůzí. A musím říci, že jsem se snažil vychovávat nejenom svého syna, ale ti, co byli poblíž. A vy jste sám řekl, že jste se věnoval i pedagogice a trenérství. Co byste vzkázal současným sportovcům, zejména těm začínajícím? No, začínající sportovci si musí dát určité cíle a musí být hlavně cílem vědomí a hlavně musí mít také hodně zdraví. Protože bez zdraví to nejde a potom samozřejmě bez té vytrvalosti a pravidelnému tréninku se nedají docílit žádné vrcholné výkony. To není jenom ve sportu, to je třeba v umění, to je v hudbě, a to je ve vědě, to je jedno. Prostě pokud chcete vyniknout, tak nějak trochu, tak se musíte k tomu maximálně věnovat. Velmi mě můj otec s maminkou vkloukali do hlavy, že sport je důležitý i pro život, pro práci, pro fair play v životě. Jaký váš názor? Máte pravdu, protože pokud nejste cílem vědomí ve sportu, tak nemůžete dosáhnout žádných velkých výkonů a pokud nejste cílem vědomí v osobním životě, v životě, ve své práci, ve své profesi, no tak samozřejmě ty výsledky odpovídají tomu, jak laxně třeba k tomu přistupujete. Já vám děkuju a za nás za všechny vám gratulujeme a přeji hodně zdraví. Pánové, jako první se letos do pamětní knihy města Česká Třebová zapisuje první držitel Českotřebovského kohouta za rok 2011. Zasloužil mistr sportu, pan Oldřich Stránský. A já teď už požádám pana starostu společně s doprovodem zastupitelstva. Přichází paní inženýrka Jaromíra Žáčková a také Dobromil Kepert. Pane starosto. S dovolením rád opravil a nejsem zasloužilý. Já jsem jenom mistr sportu. Ale skromný mistr sportu. Obřekuji vás na vás. Na zaslužil máš pouštu času. Děkuji moc. Dámy a pánové, první slavnostní podpis už v pamětní knize je na svém místě. A teď mi dovolte, abych požádal techniku a také se podíváme na medailonek další oceněné. Cenu za sportovní výkony, to znamená, že u sportu zůstáváme, získává Monika Simonová. V cyklistice jsem se dostala tím, že jsem jezdila na kole jako turisticky. Mě k tomu dostal amatérským poli. Jsem se stala mistryní republiky. To konto jsem jela i na závody do Itálie, kde jsem se zúčastnila mistrovství světa a mistrovství Evropy. Tam jsem na mistrovství světa obsadila druhé místo v časovce i na silnici a na mistrovství Evropy první místo v časovce. Je to velmi těžký, ale přednost má samozřejmě práce a pak je až ten koníček, ta cyklistika. Největší dík patří také mému příteli, který se o mě stará, a nejenom o mě, hlavně o mé kolo. No, tak jsou takový momenty, když se něco nepodaří, tak člověk s tím chce třeba praštit, ale
vždycky ta láska k tomu kolu zvítězí a všechno jde stranou a zase se do toho opřu a zase závodím. Tak já jsem si dala takový cíl na začátku, dostat se na olympiádu v Rio de Janeiro, což je velký cíl, ale myslím si, že vše je možné. Ale momentálně ráda bych si přivezla medaily z mistrovství republiky. Krásné závěr na závěr. Česká Simonová a Monika Simonová. Máte pocit, že vystoupíte na sestupení vítězů? Skoro, ale tam jsou ty ovoce menší. Byla tam méně. Já jsem poznal, že vy se věnujete cyklistice amatérsky, protože jste řekla v tom medailonku, že nejdříve práce a potom radost, teda vlastně sport. Je to tak? Je to tak. Bohužel mě za tu cyklistiku ještě nikdo neplatí. Musím si na ní vydělávat. Také jste řekla, že váš přítel, to znamená, že jste slečna, Monika, je to tak? Ano, zatím. Váš přítel se hodně stará okolo, zatím možná se bude věnovat i vám a ze slečny dá paní. Tak uvidíme. Doprovodil vás, doufám, i dnes večer, je to tak? Doprovodil mě i dnes večer. Myslím si, až se stanou mistryní světa, tak možná to dopadne. Vy jste dal zhodnotit loňskou sezonu. Za co byste se nejvíce pochválila a co byste nejraději utajila? Tak samochvála smrtí, ale myslím si, že loňská sezona se mi opravdu povedla. Byla opravdu výjimečná, spousta vítězství a no, byla to radost prostě. A tady asi nepotřebuju nic, jezdila jsem férově. To je velmi dobře a já to kvituju, já to musím využít, protože já jsem se právě v loňském roce stal členem předsednictva klubu Fairplay u Českého olympijského výboru a právě činy Fairplay musím mapovat, sledovat a hlásit. Takže hned budu hlásit, že v České Třebové máme takové žilisko v ohni, hned to mám výboru prázdně. Letošní rok, jaké jsou ty cíle, kromě samozřejmě titulu mistryně světa? Letos bych chtěla uspět i na domácím poli na mistrovství republiky, kde bude kompletní česká špička, včetně profesionálek. A takže tam bych si chtěla odvíst medaily z časovky. A ještě v červenci bych si chtěla zúčastnit mistrovství světa v Itálii, kde bych chtěla bojovat o dres mistrovský. My držíme palce a těšíme se. Dámy a pánové, já požádám, což mi Moniku Simonovou, aby to druhá zasada v pamětní knize a s tím jménem na podpise stvrdila cenu Česko-Třebovského kohouta osobnostem tohoto města za rok 2011. Děkujeme moc a teď už poprosím opět pana starostu s doprovodem a také s tradiční kolu, která bude zdobit samozřejmě. Moniku Simonovou. Jak už jsme slyšeli, přátelé, budoucí mistryně světa. Moniko, až vám to jezdí, hodně štěstí vám i super. Hodně šťastný kolegy. Monika Simonová. Dámy a pánové, doufám, že opět v tuto chvíli je připravena technika, to protože třetím oceněným je občanské sdružení Triarius a já prosím o medailonek, prosím. Triarius letos funguje 12 let a za těch 12 let vytvořil představení už celkem pěknou řádku.
Jsou to představení vlastně druhově nebo žánrově dost rozmanitá, čili od divadla poezie přes experimentující divadlo až ke klasické činohře. V roce 2011 Triarius připravil tři nové hry. Tou první byla hra Strangelove Járy Rudiše, kterého asi všichni budou znát i díky filmům, jako je Grand Hotel a podobně. Tou druhou premiérou bylo představení experimentující, vlastně bylo to inscenované přednášení textů sbírky Lubora Kasala Orangutan v továrně. Se jedná o prožitkové divadlo a má spoustu svých limitů, protože nedoporučujeme, aby toto představení viděli klaustrofobici, schizofrenici, psychicky labilní, těhotné matky a podobně, protože přece jenom dost těžce útočí na nějaké vjemy a cítění jednotlivce, tedy diváka. No a poslední loňskou premiérou potom bylo Procházkovo ucho, respektive Procházkových ucho, protože ten filmový scénář Jana Procházky na divadelní prkna převedla jeho dcera Lenka. Nicméně podařilo se v květnu loňského roku, mělo ucho premiéru a v té době se stále hraje. Strange Love, Orangutan v továrně a také ucho. Abyste představil svůj doprovod. To je moje pohodelka z ucha, Veronika Stašovská, Třebovečka a členka Triáda od jeho počátku. Děkuji na krásný fotografii, to záznam představení. My vám moc gratulujeme, samozřejmě občanské sdružení a divadlo, které dělá úžasné věci, jenom by mě zajímalo, vy jste zmínil představení Orangutan v továrně, jak kontrolujete, jestli ti, kteří by neměli nebo by měli zvážit návštěvu vašeho divadla, jak je vpouštíte do divadla před představením? No, ale to představení má skutečně hodně limitů. Jedním z nich je také počet diváků, protože to je představení pouze pro 30 z nich. A my věříme tomu, že ti, co přijdou a chtějí ho vidět, tak zváží svůj zdravotní a jaksi fyzický i psychický stav, protože by to prostě nemuselo dopadnout dobře. To je, myslím si, že marketingový velmi dobrý tah. A já už ze zvědavosti bych se snažil do té třicítky se dostat. Co plánujete dále? Máte něco, co byste mohl odtajnit? No, my máme za sebou vlastně před měsícem a kousek premiéru hry To všechno z lásky, což je představení také nepříliš veselé o domácím násilí. Mimochodem Veronika jak v Orangutanovi, tak v představení To všechno z lásky hraje a skvěle hraje. No a co nás čeká, uvidíme přes prázdniny, bez pochyby něco nachystáme a uvidíme, co v nové sezóně představíme České Třebové, ale i zbytku České republiky. Veroniko, vy jste, jak jsem se dozvěděl, od počátku to znamená, že slavíte 12 let u občanského sdružení, je to tak? Slavím, každým dnem slavím. Až takhle oslavujete, to je velmi hezké. Zaspomněte na své první představení v té hře. To je doba. Jmenovalo se Srdce Abrama Demjanoviče, ale opravdu už bych si nespomněla, o čem tak úplně bylo. My totiž často hodně experimentujeme. Celá ta spolupráce je krásná, ty začátky taky byly krásný a já si to užívám furt. Já vám přeju, by to bylo krásné i v budoucnu. Děkujeme Veronice a také panu Kopeckému. Dámy a pánové, občanské sdružení Triarius. Já bych se chtěl požádat vás, pojďte se Veronikou, jak jsem si chtěl rozmyslet, který někdo z vás za sebe a za občanské sdružení stvrdí svým popisem převzetí ceny osobnostem města Česká Třebová za rok 2011. A bych vás požádám, abyste připojil svůj podpis. Dámy a pánové, a teď už požádám, aby pan starosta společně s doprovodem předal zastoupení samozřejmě celému občanskému sdružení Triarius cenu za divadelní představení Strange Love, Orangutan v továrně a představení s názvem Ucho. Ha,
Tak ještě dříve, než zatleskáte, tak já bych poprosil Josefa, teď se neuražte, Veronikovi také ne, ale že Veronika skutečně zasvětila svůj život divadlu a dokonce i tělo. Tak já vás poprosím, abyste se teď otočila zády a ukázala nám tu krásnou malůvku, která stvrzuje to, že skutečně paní Thálie je ve Veronice přímo podepsána. Ať se vám nezdí nedále. Českého kouta, který získala občanské sdružení Triarius. A teď mi dovolte, abych požádal opět o filmový medailonek, to protože cenu převezme Mateřské centrum Rosa. Mateřské centrum Rosa bylo v České Třebové v roce 2003 vlastně z iniciativy Maminek na mateřské dovolené. A je to taková organizace, která jednak se teda postupně vyvíjela, takže z volnočasových aktivit pro maminky, které původně organizovala a ze dvou asi dnů, které byly původně jakoby tady v provozu, nebo bylo mateřské centrum v provozu, tak vznikly teď už vlastně celodenní programy, celotýdenní programy a je spousta volnočasových a vzdělávacích aktivit, hlavně pro rodiče s dětmi. Volnočasové aktivity jednak to jsou ranní herny pro maminky s dětma, kdy teda chodí maminky, jednak můžou tady sdílet nějaké svoje zkušenosti rodičovské, jednak můžou sdílet vlastně svoje životy, takže se tady navazují přátelství. A pro děti to je tak, že vznikají tady, nebo získávají tady nějaké kompetence do svého budoucího života, seznamují se taky určitě s celou řadou jiných dětí a jiných dospělých, což je pro ně velmi prospěšné pro jejich další život určitě a rozvoj. A většinou tady v té denní herně je nějaký program právě pro maminky s dětmi. To znamená, že třeba tady tvoříme společně, zpíváme tady společně, hraje se tady divadýlko amatérský a takovýhle aktivity prostě na to příjemné strávení dopoledne. Mateřské centrum mě osobně, bych řekla, bere veškerý volný čas. Protože tady pracuji už docela dlouho a myslím si, že je to práce, která se musí dělat tak trošku srdcem, protože jinak asi to nejde. Dává mi určitě radost. Radost toho, že můžu pracovat s dětma, můžu pracovat s lidma, kteří jsou vesměs příjemný, protože když někdo přijde do mateřského centra, tak bývá dobře naladěn a je tady, bych řekla, fajn atmosféra. Určitě bych každý mamince doporučila, aby se nenudila doma a přišla mezi mamky do mateřského. Pozvání před kameru a mikrofon, tak doufám, že přijde pozvání, když se na jeviště. Česká Třebová vám gratuluje, vítá vás. A myslím, že dneska jí nejenom maminky, ale i tatínkové. Dobrý večer. Dobrý večer i vám. Zaspomínejte, paní Jelinková, na začátky centra. Proč Rosa? Úplně na začátku nestala, takže já vlastně vůbec nevím, proč Rosa. Vy to nevíte? Proč se to jmenuje Rosa, nevíme? To se možná zjistíme. To zpětce, já se to dozvím do večera. Nikdo to neví. Nikdo to neví. Taky ne. Jako možná ten nápad vzniknul někdy časně ráno? Padala Rosa? Mně napadá, my máme jeden takový projekt, který se jmenuje Kapky Rosy, ale s námi zůstanete svěží. Takže každý, kdo přijde do Rosy, bude určitě svěží po všech stránkách. Dobře, tak možná to je to správné vysvětlení. Vy jste tam nazvala maminky, co tatínkové? Tatínky vítáme. My máme trochu zavádějící název, ale určitě jsme rádi, když tatínci přijdou. A až byste to chtěli dotáhnout, viděl jsem, že do tam začátku tam nebylo tolik lidí, ale těch akcí máte skutečně hodně. Akcí máme hodně. Já nevím, kam bychom to chtěli dotáhnout. Určitě ke spokojenosti všech, kteří přijdou. Vy jste získali ocenění za silní a letní divadelní představení. Řekněte nám, co jste vymýšleli a co jste všechno také uskutečně. Já bych možná teď předala slovo kolegyni, která to má tak trošku na starosti všechno, takže to vám řekne víc. Prosím. Děkuji za slovo. Tady ta divadelní představení, která jsme uspořádali, jsme si nejdřív mysleli, že to budou spíš jenom pro nás, pro lidi, kteří chodí
pravidelně do mateřského centra. A ten cyklus jsme vymysleli proto, že nám něco podobného ve městě chybělo, zejména ta letní divadla, která jsou určitě pro všechny, pro širokou veřejnost velmi příjemná. Takže proto jsme se rozhodli něco podobného udělat a jsme rádi, že to má takovou odezvu a že máme takovou podporu i města. Už ta otázka, budete pokračovat? Ano, a v letošním roce dokonce rozšíříme, zvýšíme frekvenci těch letních divadel, zatímco v minulých letech to bylo vždycky jednou za 14 dní, teď už by to bylo skoro každý týden, pár přestávek. A to je dobře. Děkuju za děti i za rodiče. Děkuju moc a poprosím obě dámy, aby s hrdinským popisem převzetí celý města osobnostné České Třebové, Českotřebovský kohout za rok 2011. V tuto chvíli tedy převezme mateřské centrum Rosa. A já opět požádám pana starostu a doprovod a mají pro vás gratulaci a samozřejmě také tradiční trofej. Dobrovolník Kepr přichází s kytičkou a doufám, že také s hubičkou. A dělá, že neslyším. A přitom to byla taková šance. Vnímat Rosu. To se nestane. Každý den. Já děkuji moc a Rose drží palce. Dámy a pánové, přidám je poslední ocenění za rok 2011. A já prosím o medailonek, který nám připomene, že ocenění za malý okamžik převezme pan Jaromír Šleber. Když mě zemřela manželka, tak jsem měl tady jako plno takového té nostalgie a taky pochopitelně takovou touhu něco dělat, abych nebyl sám. Tak jsem si řekl, já tu knížku, kterou jsem ztratil tím ohněm, já ji psát nebudu, ale udělám knížku jinou a to si jako nahradím. Tato knížka obsahuje 3 díly. První díl tady na počátku je proza a ta proza zaznamenává život mladého chlapce, který je odkázán na pedagogiku ulice. Tam je popisováno to, jak to bylo a jak jsme doma potom zase kolikrát za své činy dostávali pár facek a podobně, protože to je dost takové vzrušující něčím. To byste ji museli jako číst. A druhá ta část, to jsem si během těch let, co jsem jako nic nepsal, jsem si zaznamenával básně. A těch mám teda spousty a z nich jsem vybral některé, které se hodily tady od České Třebové. No a poslední, to je Budulínek. Tu pohádku jsem zveršoval a stala se pro operu, se stala jako předlohou. Tak celou tu otázku té křtiny vedl pan Jiří Musílek. A tak báječným způsobem, že jsem seděl a jenom jsem poslouchal jako jeden z těch, kteří přišli se podívat. Pak jsme se bavili, ale on nakonec řekl, Jaromíre, je to pěkný, píš, prosím tě, píš. Dámy a pánové, pan Jaromír Šleber, my znám se na jeviště, my jsme velmi rádi, že jsme viděli medailonek a jsme pocteni návštěvou, protože pan Jaromír přišel osobně na dnešní slavnostní večer. A doufám, že se nedopustíme nějakého společenského fopa, když prozradíme, že pan Jaromír Šleber oslavuje letos, dámy a pánové, neuvěřitelných 90 let. Pan Jaromír Šleber. Zaseknout v pamětní knize a ještě dříve, než se chopíte pera a svým podpisem strčíte převzetí ceny. Určitě za malý okamžik, ale ještě vás poprosím, abyste nám odpověděl pár otázek, kde se velmi líbí název té knížky
Čas je jako kůň s jezdcem. Jak jste na tento název přišel? No, to už tak vzniká, víte. Člověk se zapřemýšlí večer a přemýta, hledá vhodné, hodný název pro knížku, která už skoro vznikla. A tak si říkám, no tak ten čas opravdu nám utíkal kolem a utíká krklemu. A je tam ještě to pokračování, že? Je jako kůň s jezdcem, který kvapem mizí za obzorem, ať chceme, či nechceme. A to je právě to hezky, že nikdo ten čas nezastaví. Každý k tomu moři dopluje. Je to dříve, někdo později. Ano, je to tak. Já to skvělíku vásického ducha. Takže musím děkovat, že ta knížka, kterou jste tam představoval, měla i nádherné ilustrace, včetně obálky. Můžete tam prozradit, kdo se postaral o obrázky? No, já jsem přemýšlel o tom, že když se vydává knížka je jenom černě tištěná, že přece něco ztrácí. Ale tady v České Třebové máme umělce, kteří také zaslouží, aby se někde objevili. A jsou to ti, kteří malují. A tak jsem se obrátil, pokud jsem je znal, a pokud jsem ještě získal nějaké jejich jméno mezi známými, no podařilo se mě, že jsem je prostě obeznal a poprosil, aby je dekorovali, respektive aby taky přispěli do ní. A myslím si, že to, když nějaká knížka je někde ilustrovaná, tak je to veselější. Tak třeba jsme se dívali na kdysi dávné knížky, které přicházely, že z Francie a odpustí Indie, vždycky jsme říkali, a tady to je, tady se ta loď potopila, nebo tady bylo to a tak dále, to barevně vím. No tak je takových těch ilustrátorů moc u nás a skutečně krásný věci ukázali. A tak jsem teď poprosil, a oni skutečně mě vyhověli, no a jsou v té knížce. Jsou v té knížce na věci. Ale mě je poslední otázka. Já obdivuji spisovatele, vy jste řekl, že večer, tak rozumáte. Říká se, že Honoré de Balzac psal většinou v noci, kdy ho nikdy nikdo nerušil a nic. Kdy píšete vy? No víte, když mohu to říct, tak já píšu od té doby, co jsem se dobře naučil aspoň psát, víte, už jako od mládí. Bylo vidět, tady u té knihy jste se řídil hned tomu peru. Ne, no, protože já špatně svítím, tak abych tady to nebo nepsal někam jinam. Co byste mě ukázal. No, tak jsem psal, ale to jsem schovával do toho do tašky, anebo jsem si to dal takhle ze spodu, víte. A jsem to zapínal tím špendlíkem, respektive tím citináškem, protože některé ty moje básničky, na ty bych byl dostal pár facek pod oce. Tak jsem to musel taky nějakým schovávat. Jenže jednou se stalo, že to si nějakou bohu dostalo, co to vyzázalo. Tak se tak kouká potom a říká, co to je? Teď to se říká, no Máňo, to byla maminka, nejde. No Máňo, my máme doma básníka. A teď to čet říká, no, to se budeš divit. Tak sestru, která byla tři roky mladší, poslal spát. No a já jsem byl posluchačem. No a otec recitoval. Občas dával ruku nahoru a maminka říkala, ne, prosím tě, čti dál. A mě se otočila a říkala, no já žasnu. No ale dopadlo to dobře, nedostal jsem žádnou. Když vždycky porotil, kdyby se zračí učil, ty máš okrsek mozkový stvořený pro blbost. Abyste psali na ráno, abyste měli kaslou kůň. Dámy a pánové, cenu za knihu Čas je jako kůň s jezdcem právě teď
bude za malý okamžik předvírat pan Jaromír Šlemer. A já poprosím pana starostu opět se zastupiteli, aby mě byli nápomocni a Česko-Třebovského kohouta za rok 2011 slavnostně se tady. Vitalita a osobnost pana Jaromíra vzorem. Pan Jaromír Šlemer. Města, osobnosti za rok 2011. Za knihu Časný a knihu Svěstce. Pane Jaromíře, hodně. Jsme pět česko-třebovských kohoutů za loňský rok, ale já jsem prozradil, že budeme předávat také jednu zvláštní cenu starosty města. A tuto cenu převezme muž, jehož jméno se chvilkou zaznělo. Pan učitel, dlouholetý zastupitel, také exposlanec. Dámy a pánové, pan Jiří Musílek. Snad si mohu o sobě říct, že jsem pamětník, já jsem patriot. Já jsem skutečně rodák, protože v roce 42 za války ještě nějaká porodnice v Ústí to jako nebylo. Narodil jsem se na parníku u školy v normálním domku s porodní bábou, že jo. A od těch dob tam pořád žiju s výjimkou několika let studií v Pardubicích a pak těch asi 2,5 roku mého poslancování v Praze. No, snad právě proto, že tady už tak dlouho žiju a znám lidi, znám veřejnost, znám, co se tady děje. Snad i proto, že jsem už téměř 20 let zastupitelem tohoto města, tak jsem se jaksi uvolil před 2 lety, že bych vedl městskou kroniku. Tahle ta chalupa, to je takové druhé místo moje oblíbené ve Třebově, když to první je samozřejmě bydliště pod Jelenici. Toto je můj druhý domov, kde jsem strávil 37 let. Byl jsem vlastně takovým živým inventářem této školy. Oddávám a vítám nové občanky našeho města. A já vždycky těm svadebčanům říkám, aby to manželství brali také trochu s úsměvem, neboť úsměv je drahokam lidské tváře. Dámy a pánové, zvláštní cenu starosty města za mě okamžitě převezme pana Jiří Musílek, který bych rád srdečně pozval se na jeviště. Velmi správně řekl, že úsměv je drahokam. Já vám často také říkám, že žena je nejkrásnější, se oblékne o svém směvu a já doufám, že zkusíme vám budu moci pogratulovat. Hezký dobrý večer. Já vás tady jste prezradil, že jste se dobrovolně zhostil toho nelehkého úkolu stát se kronikářem města. Chtěl byste to dotáhnout aspoň tak daleko jako kosmas se svojí kronikou? Tak daleko určitě ne, ale rád bych pár let bych to rád dělal. To
To je krásná věc a moc se mi líbí, že jste hrdý na toto krásné město. A když jste studoval v Pardubicích, pracoval v Praze, takže Česká Třebová je vašemu srdci nejbližší. Co říkáte současné České Třebové? Píšete s chutí kronikou? No, píšu, ale je to fuška, protože v tom městě se za rok stane spousta, opravdu spousta věcí. Já se vždycky trochu zlobím, když někteří lidé říkají, že lidové řečeno tady chcípnu pes a nic se tady neděje a je tady nuda. To vůbec není pravda. Tady se za rok stane tolik věcí, tady je tolik institucí, které něco pro občany dělají. Tady je teď na velmi dobré úrovni kultura, sport, takže já si myslím, že je o čem psát a já musím vybírat, co do té kroniky stačí. Já vám moc si děkuju a držím vám palce, aby na to bylo hodně na vybírání. Teď vás požádám, abyste i vy strojil svým podpisem převzetí zvláštní ceny starosty města za rok 2011. Mimořádné ocenění získává pan Jiří Musílek a já poprosím samotného pana starostu, aby toto mimořádné ocenění osobně předal. Zpívají písničky, tak potom to udělá opravdu člověk. Protože je to vlastně jako jediná odměna za tu práci. A já bych chtěl ještě říct jednu věc. Já bych to nikdy nemohl takhle v tom rozsahu všechno dělat, kdybych neměl doma hodnou a velmi tolerantní manželku, která se jednak tady sedí, že a včera se dožila stejného kulatého byla jako já, tak bych ji z tohohle místa chtěl poděkovat. Já děkuji a uvědomám se vám daří a první oficiální část dnešního slavnostního večera. A já už bych za malý okamžik rád pozval také hosty a zároveň gratulanty. Ty, kteří vás vítali při vstupu do foaje, byl to trošku netradiční, myslím si, že velmi krásný začátek slavnostního večera a myslím si, že takový velmi příjemný předkrm pro ten hlavní chod. Dámy a pánové, pozvání na dnešní slavnostní večer přijal pan Ondřej Havelka and his Melody Makers. Hezký večer.
dnes byl můj šťastný den a celý svět se na nejemu snívá. Spatřil jsem dnes tebe a tak potkal jsem svůj sen. Býval jsem opuštěn, však na to jenom vzpomínka mi zbývá. Snad si spadla s nebe a já potkal jsem svůj sen. I slunce září víc, je sláčí vůně květů. Mám vše, teď nechci mít, jen polibek z tvých hrnů. Mé srdce o tom dobře ví a zpívá. Snad si spadla s nebe a já potkal jsem svůj sen. Tenhle kousek napsal chlapík, který se nikdy nikam moc nehrnul. On si vždycky hleděl především užívat si života. Byl tedy obdařen mnoha talenty, především hudebním, a hudbu skutečně miloval a tudíž se jí velmi věnoval. Pak se mu taky podařilo být vždycky v pravou chvíli na pravém místě. Myslím si, že se tedy o něm dá říci, že patří mezi ty, jimž se poštěstilo potkat svůj sen. Ten chlapík se jmenoval Jiří Traxler. Spatřil jsem dnes tebe a tak potřeba.